Takže jednička máme Oxen Kubias. Máme zde Kristýnu
máme zde Kristýnu Přichylovou, Lovou Marinu Dědinům, jeho album Storany. 31,94 a je to, jelikož tato Kristýna měla dva koně, takže jede na kvalifikační výsledek, takže při mistrovství České republiky může být jezdec zhodnocen pouze s jedním koněm, pokud jede dva, takže po kondiční zkoušce před parkourem si vybere, s kterým chce být hodnocen mistrovství republiky. 4 prosté body. Majitelem volnění Metiků je Jenka Přichylová, doktorka z Brna. Jedná se o Izabelu, sedmiletívala. Je to import z Bolckých ostrovů. Tak byl ho 4 prosté body, takže celkem mohl výsledek do 35,94 bodů. No a mám nás do Tadeáš Vaněk, připraví se Petra Svatomilá, Veronika Indaurová, Terezie Tajnerová. Takže máme tam svěřence trenera Douše Šužva, Tadeáš Vaněk, 15-letý vozdec, který nám předvádí Mikim 14, jezdecký klub Střední zeměstná škola Tábor, reprezentuje jen Českou oblast, 11-letý vela český sportovní pony, to vydar z matky Lorna pro Lorina Polipan. Majitel je pan Jaroslav Vaněk. Sklavru podelný hořic, čili Luchínova, který je majitel vyhlášeného penzionu a restaurace. Takže když zavítáte do Jižních Čech, nezapomeňte navštívit výtečnou kuchyni. Připraví se Petra Svatomilá, Veronika Vindaurová, Tajnerová a Hrubá. Máme zde Veroniku Lidaurovou, Johnny Dolka, Požičí, Tabá,
8 bodů. Čili byl je 6 letý, Vlach Rezultony, Pogrej, Zlatky Atabaska, Pohybu Kuč. Majitelko a chovatelko Kamila Vindalerová. Připraví se Tereska Kajmrová, Liška Hrubá, Liška Hrubová a Liška Novotná ze Suché. Volí z Rusteva a velký výkonem. Takže 4 body, celkový více 44, celý 30. No a máme tady zástupkyni z Severomoravské oblasti, konkrétně jezdeckého klubu Avia Budna pod Pragerem. A je to Terezie Tajmerová, Jacky Jamie, Jekáni. 12 letá kusníčka Pony. Připraví se Eliška Hrubá, Eliška Hrubová, Eliška Novotná a Ema Štěpánková. Takže 15 letá Podosta Tajmrová. Tady jdou nohy. Všichni urobí nějaký ten mistrovský titul. Je to celá jezdecká rodina. Máme tady Elišku Hrubou s Mirážkem, jezdecká staje Rožmitál. 37,22 se přináší a připraví se Eliška Hrubová, Eliška Novotná, Ema Štěpánková a Andrea Novotná ze Sloupna. Čtyři prostě nebudu na dvojice. Na trojice to je 4, takže to už je 8. Víte, jak to je hodnoté pro tyto malé koníci. Překážky jsou vyšší než je ten koník. Jurášek je desítoletý Valach, Majko Mark, Eti Černochové z Brouvova. Takže 12 kusí vodu, takže celková 49,22 vodu. No a máme zde Elišku Hondovou, Kateřina a Polenka z Kuřenky, některé nejde na tohle Šešenciána. Reprezentuje východočeskou oblast. Kateřina je 19 letá, Kristina českého sportovní opony. Majitelkou Diana Hondová se spolu s Pardovic. Připraví se Aneška Novotná z Jíká Řepčí Suchá, dále Ema Štěpánková a Andrea Novotná ze Sloupna. Yeah.
Majitelom je
firma Vodos, společnost SRO z Migary, únovného Buděla. Takže bylo došlo trestné vody, takže celkový výsledek této dvojice je 36,13. No a máme se Barbaru Židovou, Jimmy, Veselýlek, 31,85, no a z dvojů zkoušek a čtvrté místo. Takže tady populární Bradmanová medaile. Po dvou výstupů a samozřejmě nakonec může být vše, jinak je to hned na jedničce. Čtyři krásné body, Jimmy je 11-letý Valak, to byl on sir William, z matky Grosy to Šenbrun Kajk, majitel Koupa, Lina Židová. Připravu se dále dětko a Šejna, ekvipní dítce. Další čtyři trestné body na červeno-bílém kolovém skoku, na non-stop bez problémů. Takže dvojice v cílových 8 trestních bodů celkem 39,85. No a nyní jsou medailové pozice. Po dvou dnech Adéla Dětková Šejna, ekvipní ptice, 30,37. Šejna je devítiletá, krásná, bělka. Jedná se v českém sportovním odpady po Vidar z matky Šenda po Šejnbrou Dán. A majitelka Kateřina Babinská. Připraví se Anička Balcarová a Kristýna Přichylová. Takže po další době je opět Jimmy jsou pro Adélku Dětkovou. Takže zůstává 30,37. Takže soutěž na opravdu teď vrcholí. Budeme sledovat svěřenkyni trenéra Petra Mišky, jezdeckého klubu Sad Izabel, rovněž s Nikolo České oblasti, Anička Balcarová, Dimitre and Olvin Ore. Takže čtyři trestné body.
kteří teraz nebyli. No, poslední překážka, takže čtyři trestné body paní celé té dvojice, takže celkem 33,63 výsledek. No a vážení přátelé, vítáme mezi námi zástupce obce Chlum, starostu pana Josefa Vítka, který dlouhodobě spolupracuje s pořadatelem při šachtových zborných akcích, takže pane starosto, vítám vás na překrásném kolbišti ve Vrchovanech. No a máme zde Kristýnu Přikrylovou, Bonbonovou a Dostelami. Kristýna Přikrylová, Kulta sociální stejně republiky. Jak boli tak děte, 4 trestné body. Takže 8 trestných bodů. Takže vážení přátelé, zabavíme se, že budeme znát výsledky. Upozorňuji, že všichni budou dekorováni, takže zpráva pro pana Šínu, že můžeme připravit další soutěž. Mistryní České republiky, jestli 13 a 16 let, Adela Dětková Šejna, Equity Kice. Duhánička Valcarová, Lindkrechte, online, Jezerský klub Izabel, Východní Čechy. Třetí místo, Ruška Houdová, Kateřina, Stája Polemka. Já přikážu, budou se řadit jednotlivým tůlkám. Čtvrté místo Kristýna Přikrylová, Volné jméno Jetmanu, jeho Adamstány. Páté místo Andrea Rolotná, Alpin Horsley, Mej Princess, Jezdecký klub, Vladan Gostel Pro. Šesté místo Terezie Tejnová, Jacky Dění. Desáté místo Kamila Švaně Kliky, Střední městská škola Tábor. Místo 11. Veronika Lindaurová, Dželivo, J.K. Poříčí. Dvanácté místo Eliška Hruba, Junášek, Vězenská stáje Rožmutál. Třináce místo Petra Svatovila, Sahdár, Jezdecký klub. Jsou si na památku flot, bo
plakety a bronzové medaily získala Eliška Olbová, Kateřina a Polenka, východní Čechy. Pěstců a potom samozřejmě vítězné neto.